Pane řediteli, od 2. února začne jezdit nově linka číslo 4 v Hradci Králové. Odkud kam pojede, jaký bude jízdní řád? Tak linka číslo 4 bude nově jezdit z nově vybudované trasy, kterou jsme vybudovali pod Strání, a bude jezdit směr terminál. Na terminál se dostane po malém okruhu, kolem magistrátu a potom kolem malého Teska na terminála zpátky. Bude jezdit zhruba 2x za hodinu ve všední den. Od 2. února začne jezdit také linka 21, což je úplně nová linka v Hradci Králové. Odkud kam pojede a jak často? Nová linka číslo 21 pojede z nové vystavené části na Plachtě, na Brněnskou, po malém okruhu a zpátky na Plachtu. Tato linka bude jezdit 2x až 4x denně ve všední den. A změní se nějak dopravní dostupnost na Nový Hradec Králové? Dostupnost na Nový Hradec Králové se změní v tom, že bude jeden spoj, ale pořád dopravní dostupnost spoj číslo 1 a 2 zůstává, myslím si, že velice komfortní, protože tam stále zůstává nějakých 9 spojů za hodinu, což je, řeknu, nejčastější spoje, které jezdí v rámci Hradce Králové. Ještě se zeptám na ty změny na Novém Hradci a na Moravském předměstí. Nějak jste konzultovali s komisemi místní samosprávy nebo s místními občany? Nový Hradec jsme konzultovali několikrát. Na poslední jednání s místní samosprávou na Novém Hradci bylo 7. ledna. Z komise místní samosprávy na Novém Hradci přišlo asi 5 připomínek. 3 připomínky jsme zapracovali hned, 4. jsme udělali nějaký kompromis a 5. teď řeknu, z technických a provozních důvodů nešla nějakým způsobem akceptovat do toho jízdního řádu, takže bohužel tu jedinou jsme museli nějakým způsobem škrtnout. Spoje budou zajišťovat takzvané duobusy. Co je to za autobusy nebo za trolejbusy? Duobusy nebo také parciální trolejbusy, znamená, že to je klasický trolejbus, který jede po trolejové trati, a v případě, že není dobudovaná trolejová trať anebo chcete využít nějakou část města konečnou na dojetí mimo trolejovou trať, tak je autobus dovybaven bateriemi. Dovybavenost bateriemi způsobí to, že se odpojí od této trolejové tratě a může nějaký úsek, teď řeknu v našem případě až 10 km ujet bez trolejového vedení, pouze na baterie. Takže autobus je ekologicky čistý, protože pouze spotřebovává elektřinu, nepouští žádné čmoudíky do ovzduší.